Vítám vás jménem Mateřské školy Sedlnice na už 24. ročníku pěvecké přehlídky dětí mateřských škol s názvem Sedlnická sněženka. Jsem strašně ráda, že tuhle akci už pořádáme, jak už paní moderátorka řekla, 24. ročník, je to úplně neuvěřitelné. Těmito slovy 16. března přivítali přítomné návštěvníky vedoucí učitelka mateřské školy Sedlnice slečna Martina Brejchová a moderátorka akce Sedlnické sněženky s podtitulem Zpívání pro radost paní Lenka Šimurdová. Do kulturního a informačního centra Sněženka zavítali malí zpěváčci z 5 mateřských škol z okresu Nový Jičín. Dříve, než se 14 účinkujících představilo publiku, vystoupili děti z místní mateřské školy oddělení motýlků s pohádkou o veliké řepě, kterou nacvičili pod vedením paní učitelky Danuše Sudolské. Hned u vchodu zajisté uchvátila všechny návštěvníky akce nádherná výzdoba v duchu jarní louky plné kopretin. Organizátoři opět vyladili všechny detaily a na výzdobě si dali záležet. Já pevně věřím, že se určitě musela líbit všem a zaujmout, protože krásné kopretiny, které jsou vlastně nejen namalované, ale jsou vlastně 3D v prostoru, jsou velmi pěkné. To, v jakém pořadí se přihlášené mateřské školy představili návštěvníkům, rozhodlo losování z klobouku. Rovněž nechyběla čtyřčlenná porota ve složení. Starostka obce Sedlnice paní Martina Petrlíková, ředitelka základní a mateřské školy Blanka Šťastná, dále někdejší ředitelka základní školy v Bartošovicích Jaroslava Dědíková a sestavu uzavřel jediný muž Marek Bukovian, učitel základní školy Sedlnice. Jako první padla volba na mateřskou školu Nová Horka, kterou reprezentovala 6letá Laura Pajchlová s písničkou Mravenčí ukolébavka. Další vylosovanou školkou byla mateřská škola Příbor Švermova, která měla rovněž jednoho zpěváčka. Pak následoval Petřvald se 3 zástupci. Zvonky, zvonky ze zahradní trávy, zvonky, zvonky nosíte nám zprávy. Jsi krásná jako květinka, chrpa, narci či pomněnka. Všechny děti se moc snažily a byly úžasné. Ve většině případů malé zpěváčky na klavír doprovázela jejich paní učitelka, ale našly se i případy, kdy děti vystoupily za doprovodu jednoho z rodičů. Harmonogram akce běží už několik let ve stejném duchu a změny se odehrávají jen výjimečně. Proto i letos byla na programu Kulturní vsuvka, tentokrát v podání vystoupení děvčat z místního tanečního kroužku Wild Crew. Wow, to byl jasný pak.
I druhá polovina účinkujících měla rozhodně co nabídnout a na pódiu se střídal jeden zpěváček za druhým. Porota měla opravdu nelehký úkol z tolika šikovných dětí vybrat ty nejlepší. Hudební vzdělávání je velmi, velmi důležité a je velmi často bohužel podceňováno, jo, především rodiči, takže opravdu je neskutečně znát, když ti rodiče se věnují obzvláště rytmice, protože opravdu s nástupem do první třídy každá paní učitelka, ale i každý rodič to pocítí podle toho, jak se dítěti věnoval nebo nevěnoval. Myslím si, že zpěv prostě patří mezi výchovy do mateřské školy i jako všeobecně, protože rozvíjí především cit u dětí a učí se prostě vnímat umělecky. Dětmi zpíváme v podstatě každodenně, ať už s hudebními nástroji, nebo jenom tak z vesela, z radosti. Když jsme na zahradě, svítí nám sluníčko, zaspíváme si k tomu. Takže hudba nás provází v podstatě celý den, celý rok. Jakmile v druhé části odspívalo 6 sedlnických a 3 příborské děti, odebrala se porota do zákulisí, aby spočítala body a vyhodnotila výsledky. Pěvecký program v sále pokračoval dál. Ten, kdo měl chuť ochutnat něco dobrého z domácí kuchyně, zavítal k baru, kde bylo připraveno výborné občerstvení, které napekly maminky či zaměstnankyně školky. V letošním ročníku bylo přihlášeno pouze 5 školek, což byl nejmenší počet v historii této přehlídky. V příštím roce by této situaci chtěla vedoucí učitelka mateřské školy Sedlnice Martina Brejchová zabránit. Ten 25. ročník více zpropagujeme a budeme zvát školky ze širokého, dalekého okolí a budeme doufat, že jich přijede co nejvíce. Ale musím říct, že i když bylo málo školy, tak opravdu zpěváčky přišlo podpořit celá široká rodina, takže babičky jsme tady viděli, dědečky, samozřejmě maminky a tatínky. A toto jsou tváře učitelů, kteří stojí za přípravou dětí na letošní přehlídce. Upřímné poděkování a malá pozornost od hlavní organizátorky Martiny Brejchové byla zcela na místě. A konečně nastala dlouho očekávaná chvíle, a to vyhlášení výsledků 24. ročníku Sedlnické sněženky. Ve zlatém pásmu jako první pozvu na pódium Lauru Pajchlovou, Viktorku Velartovou, Tobiáše Černáka, Emu Holáškovou, Petra Hýla, mladšího, Teodoru Volnou, Marušku Bohoňkovou a Sebastiana Friščoka. Absolutní vítěz z chlapců se stal 4letý sedlnický zpěváček. Sebastian Friščok! Dostaneš to! Absolutní vítězka pro rok 2024 se stala 6letá Maruška Bohoňková. Žádná smrti není tak krásná, celý mu vesmír a hvězda jasná. Bez tebe nevidím život tak krásu, stále úžasu. Jaro, léto, pozem a zima, s tebou je trvčí období prima. To pláte láska je, nikdy já z nich neroztaje. Ve stříbrném pásmu se umístili tyto děti. Ondrášek Divín, Michal Holášek, Mikuláš Položany, Matyáš Ručka, Emma Mezihoráková a Sára Malíková. S rukou paní ředitelky diplomy, to jsou naši stříbrní zpěvášci 24. ročníku Sedlnické sněženky. Každé z dětí si kromě hezkých zážitků také odneslo diplom, medaili, sladkou odměnu a hračku dle vlastního výběru.
Ani porotci neodešli s prázdnou, protože získané dojmy a pocity byly zajisté k nezaplacení. Pro mě je to velmi příjemná příležitost právě jak vidět děti, spokojené rodiče, paní učitelky a je zatím vidět neskutečně velký kus práce, takže velmi, velmi příjemný dojem. Velmi pěkný, já mám dojem, že děti jsou čím dál šikovnější, protože jako porota bychom měli vybrat ty nejlepší. A upřímně řečeno, děti byly velmi šikovné všechny, takže vybrat nějaké nejlepší děti byl neskutečný problém. Příjemný jako vždy, děti, které rády zpívají a jde vidět v nich ta radost, kterou u toho mají, to je vždycky příjemná záležitost a je to moc příjemné. A jsem rád, že se nepoužívá slovo soutěž, ale přehlídka, čímž obecně ty děti podporujeme, ať už zpívají lépe nebo hůř. V porotě to bylo velmi náročné, protože byli všichni úžasní a je obdivuhodné, že prostě už od takovýchto malých dětí prostě se rodí zpěváčci. A bylo to velmi těžké a náročné, protože skoro všichni byli velmi dobří. Mé emoce jsou jako každý rok, bych řekla, úplně skvělé, úžasné, nádherné. Ty zážitky a všechno zůstane zase v srdcích dlouho. Těšíme se na další ročník, to určitě je pravda. To jako každý rok už plánujeme, jaká bude výzdoba a jak to celé bude vypadat, jestli se vůbec další ročník uskuteční. Ale letošní ročník byl krásný, úžasný a skvělý. Za organizaci tak náročné akce stojí celá řada lidí, kterým se zajisté sluší a patří poděkovat. Důležité je také zmínit výbornou práci mistra zvukaře Petra Frídeckého. Já bych určitě chtěla poděkovat všem, kteří přišli, protože ta celková atmosféra byla vytvářena právě všemi přítomnými, takže jak rodičům, prarodičům, paním učitelkám, které tomu neskutečně moc času věnují, což se vůbec nezdá, ale opravdu je to velmi, velmi náročné, takže opravdu a především dětem, protože ta tréma určitě se promítla i do jejich výkonu. Obrovské poděkování jednak zaslouží ti, kteří tady toto všechno připravili, to znamená opravdu všichni zaměstnanci mateřské školy, paní učitelky, školnice, paní kuchařka. Určitě je třeba poděkovat rodičům, kteří tady děti doprovodili a připravili, protože i u nich to je. Je třeba poděkovat paní učitelkám z jiných škol, které tady přijeli. Je třeba poděkovat všem sponzorům, kteří nějakým způsobem se vlastně podíleli na to, že se mohli nakoupit věci a tak dál. Takže velké dík patří tady těm všem. Určitě bych chtěla poděkovat kolegyním, ať už paní učitelkám, paní kuchařce, paní uklízečkám, které nám připravili pohoštění, starali se zase z jiné stránky o ten bar, o to pohoštění. Paní učitelkám, že vůbec si udělali v sobotu čas a že přišli a strávili spoustu svého volného času nad přípravou sněženky.